pohyby moře jako pohyby věčného kyvadla, které bez konce odměřuje čas. Jako vdech a výdech. Jako řeč poezie a tichého mlčení. Jako světlo a stín. Robert Desnos, francouzský básník. Narodil se v Paříži na samém počátku 20. století. Život mu sevřeli jako fatální rám dvě války. První poznamenala jeho umělecký vývoj. Druhá násilně přerušila jeho dílo i život. Člověk si nevybírá, do jakého světa se narodí. Tváří v tvář hledí vstříc osudu. A je-li básníkem, ucítí žízeň duše po svobodě, lásce a poezii. A také nechuť ke světu, který zrazuje naděje mnohých. A Robert Desnos se narodil jako básník. Stává se surrealistou. A brzy se střetne se světem, který dospěl až k samému okraji propasti. Ke genocidě celých národů a ras, k fenoménu koncentračních táborů, industrializovanému zabíjení, nové válce. Boj básníků se šosáctvím, rozpínavostí, krutostí a intolerancí asi nemůže skončit jinak než prohrou. Kdyby tak bylo více takových proher. Den po dně za vlnou vlna sedme. Kam jdeš? Kam jdete vy? Země zmučená tolika lidmi bludnými, země skypřená tolika mrtvolami. Země. Země však, to jsme my. A nejsme na ní, ne. Jsme odjak živa v ní. Květen roku 1945 skončila válka. Přišel čas svobody, ale také chvíle prázdného ticha, jakýsi mrtvý bod. Mnoho lidí se nevrátilo z pekla nacistických koncentráků. A ti, kteří přežili, se podobají spíše mrtvým. Zůstaly pouhé přízraky lidí, stíny strašné noci. Nikdy jiná než ty.
navzdory hvězdám a samotám. Navzdory mrzačení stromů na sklonku dne. Nikdy jiná než ty nepůjde cestou, jež je i cestou mou. Čím více se vzdaluješ, tím více roste tvůj stín. Nikdy jiná než ty nepozdraví na moři Úsvit. Až znavený blouděním výjdu konečně z temných lesů a z hustých kopřiv a budu se ubírat k mořské pěně. Nikdy jiná než ty nepoloží mi ruku na čelo a oči. Nikdy jiná než ty a popírám lež a nevěru. Ty smíš přetnout lano u této kotvící lodi. Nikdy. Nikdy jiná než ty. A já sám. Sám jako uvadlý břečťan předměstských zahrad. Sám jako sklenka. A ty nikdy jiná než ty. Je po válce, ale v terezínské malé pevnosti se pořád divně točí svět. Proti smyslu logiky. Proti pocitu etiky. Neplatí zde nic. Tady ještě není budoucnost. A minulost je děsivá jako noční můra. Tisíce nevyřčených příběhů tisíců bytostí bez jména. A tváře lidí jako výčitka životu. Někde tady bloudí Francouz Robert Desnos. Nikdo ho však nezná. Nikdo neví, že byl významným básníkem, literární osobností, bojovníkem proti nacismu. Tady je jen jeden z mnoha nicotných, vyděšených stínů. Mezi ostatními vězni jen těžko k poznání. Náhodně zachycená podoba. Poslední obraz tváře básníka Roberta Desnose. Tam umřít, tam, o krásný plamínku. Jak sníh a ozvěnu vidět tát oblaka. Ubohá jako Job, ač zrodila slunce i běl. Neumřít ještě a vidět dloužit se stín. S ohněm se rodit a neumřít. Sevřít a zlíbat prchavou lásku. Matnou oblohu. Dosáhnout výšek. Opustit břeh. A třeba i objevit, co miluji. Opomenout své jméno, rokům odevzdat, smát se, když budácí bouře, spát po co snou, uspán hvězdami podobnými číslu a umřít, jak já rád, těsně u plamenu. V Terezíně vypukla epidemie tyfu. Osvobození vězni jsou znovu uvězněni. Nenasytná smrt sice změnila podobu, ale její nadvláda trvá a nemocných přibývá.
většinou umírají a nikdo už nezjistí ani odkud pocházeli, ani jak se jmenovali. Změtení jazyků, beznaděj, zmatek, bolest, apatie, zápach a krev. Onemocní také Robert Desnos. I jeho život začne pohlcovat smrt. Se ruka zvedá ve chvíli smrti a ztroskotání, podobná paprskům zapadajícího slunce, tak ze všech stran tryskají tvoje pohledy. Už není čas. Vidět mě možná už není čas. Ale list, který padá, a kolo, které se točí, ti řeknou, že nic na zemi není věčné. Jedině láska. Chci se o tom přesvědčit. Já nechci jiná obětí než ono vytoužené. A umlkni kohoutí k okrhání. Jako se ruka zatíná ve chvíli smrti, tak svírá se moje srdce. Nikdy jsem nezaplakal od chvíle, co tě znám. Mám příliš rád svou lásku, než abych plakal. Ty budeš plakat na mém hrobě, nebo já na tvém. Nebude příliš pozdě. Budu lhát. Řeknu, že jsi byla mou milenkou. Vždyť je to opravdu všechno tak zbytečné. Ty i já brzo umřeme. Všichni pohromadě, ale každý sám. Sám se svým osudem. Sám v okamžiku smrti. Terezínská apokalypsa vrcholí. Těla mrtvých už nikdo nestačí pohřbívat. Poslední chvíli mezi stovkami umírajících objeví nemocného Roberta Desnose český student, medik Josef Stuna. Básník potká idealistu, který bez ohledu na nebezpečí vlastní nákazy přišel pomoci. A student, který už dávno obdivoval básníkovi verše, nyní poznává jejich autora za podivně tragických okolností. Náhodné setkání a přesto zázračný okamžik. Dotek citu. Lidské gesto uprostřed pekla. Někdo básníka osloví jménem. Už není pouhé vězeňské číslo, bezejmenný stín, ale Robert Desnos, francouzský básník. Jeho horečné představy se splétají jako ve snu, jeho slova jsou jako vytržena z básně. Dostává planou růži. Květ brzy zvadne. A Robert Desnos ráno 8. června 1945 umírá. 45letý. Zůstávají po něm brýle, papírová urna s jeho popelem a ovšem také básně. Jediná stopa, do které písmem zaklel krásu i krutost lidského údělu.
tolik jsem o tobě snil, že ztrácíš na skutečnosti. Je vůbec ještě čas dostihnout to živoucí tělo a zlíbat na těch ústech první zvuky hlasu, který je mi drahý. Tolik jsem o tobě snil, že moje paže, které jsem si uvykl skřížet na prsou, když svírali v obětí tvůj stín, by snad ani nedokázali přimknout se k obrysu tvého těla. A že před skutečným zjevem toho, co mě pronásleduje a ovládá po všechny dny a roky, stanu se určitě stínem. O váhy citů. Tolik jsem o tobě snil. Tolik jsem chodil, tolik mluvil. Tolik miloval tvůj stín, že už mi z tebe nic nezůstalo. Zbývá mi být stínem mezi stíny. Být stokrát více stínem než stín. Být stínem, který se stále bude vracet do tvého sluncem prozářeného.